Takže jo lidi, já jsem se dnešní videa, dneska tu máme další video z Fortnite, protože se vám strašně líbil Fortnite v Robloxu a strašně jste chtěli další, hlavně mi někdo psal na Facebook stránce, abych to zase znova natočil, asi ho to fakt jako baví a chtěl to i se mnou hrát, ale i tak já jsem řekl, že to natočím a že ať se nebojí, že to natočím. Tak jo, jdeme na to a nevím, proč mi teďka nefunguje tab. Nevadí. What? Mně teďka nefunguje tab. Tady mám tab, no a i tak mi to nefunguje. Nějaký zabugovaný nevadí. A teďka jsem spadl moc brzo. Nevadí. Aspoň se proletíme dopředu. Tak. Jo, tak jsme daleko od mapy, takže v pohodě. Teďka přemýšlím, kam jít tady asi. Na... Se tady na to nahoru. Není to úplně riskant, hlavně když hraju teďka na mobilu PUBG, není to úplně PUBG, ale v tom stylu a vydržel jsem 20. a pak jsem umřel, o, fakt na mikro. Toto jdeme pryč. Jdeme pryč, musíme jít pryč. Musíme utéct. A tam je přímo bariéra, kde jsou víc lidí. No tak to není, tak to mi ani neříkej. Tak já budu k tamhle tomu baráčku, tam je vždycky truhla. A stánk bariéra je docela daleko. Takže to dáme někam sem. A jdeme na to. Tak, jdeme tady zničit tohle. Tak. Tak, otevřeme si truhlu. Tak, jdeme na to. A nikdo tady není, on tam nahoře byl. A tam bude teďka nepotřebujeme mít, takže jdeme tam. Ne, jdeme. Jdeme už do centra. Tak, jdeme ničit strom. Tak, pistolku mám dál na blízko. Hitl jsem ho. Tak, hlavně opatrně. Tak, ze dřeva můžeme postavit. A tady to musíme zničit. Je, to se nemusel úplně střílet, co? Jo, tady tam to jsme drahé hitly. Jdeme pořád opatrně Fortnite. Neumím to úplně dobře hrát. Takže se nedivte, že to neumím hrát, jo, prostě to neumím hrát. Hoď jsem v tom noob, no. Asi tak. A nemůžu teďka postavit... What? To stavění tady je docela složitý. Pro mě. Dobrý, už. Ne, já chci stavit nahoru. Počkej, já nemůžu skočit. Už. Ne, tak teď. Tak. Ještě, když tak postavíme sem. Počkej. Ne, nechci takhle. Chci... Já to chci otočit. Nevadí. Dobře. Takhle. Tak jo. Takhle. Zase tam můžeme když tak něco postavit. Ty stěny, když tak. A nemáme suroviny. Tak jo, jdeme teda kácet. Aby jsme měli nějaký suroviny. Tam byl teda člověk. A Brayreal se k nám hodně rychle blíží. Jop. Takže jdeme rychle. Máme teda teprve jenom pušku, ho to nevadí. A jdu přímo s bariérou. To je pepy. Rychle, ať nás nehytne ta bariéra. Běž. Dobrý. Teď se zastaví. No.
Ty jo, málem. Tak. Aspoň nevím, jestli někdo není za. Že oni hodně chodí za bariéru. Jop, je tam. Pojď, chytni ho. Já nemůžu, já ho nehytnu prostě. On je strašně daleko. Okej, pojď. Mám strašně málo nábojů. Juni. Mám strašně málo nábojů teda. Dobře, musíme jít. Já jdu nahoru. Za minutu se to zapne, rychle musíme těžit. Tam je další člověk, tak musíme rychle zrhnout nahoru. Utéct teda. A nevím, kde je nikdo. Nikdo tady není už. OK. Tak, rychle. Já potřebuji nějaký dřevo hlavně. Abych mohl stavět. 10 lidí. Lidi, máme 10 lidí jenom. 10 lidí. To už je fakt hodně málo. Rychle, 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 10, 9, 8, dobrý. A tam někdo umřel, to mě nějak nezajímá. Wow, já mám buglý textury, oh. No hack, ok. Tak jo, rychle, ne. Tak, rychle, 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 rychle. Teďka trošku bug, ale dobře, jdeme, jdeme. Yes, jsme u bariéry v pohodce. Můžeme být v klidu. Pojď. Takže tu někdo byl. Kleknem si. Teďka někdo bude přicházet z bariéry, takže máme si dát hodně bacha. Máme tady teda hodně bandáží. Nemám vůbec náboje, lidi. Tady mini pointy si vemám. Jo, počkej, ona... Bariéra! Bariéra! Já se nevšim bariéry. OK, máme tady všechno. 5 lidí, lidi, 5 lidí. To dneska to vidím na první místo, hele. Guys. Dneska to vidím už na první místo. Pojď. Dobrý. Dobře. Tak jo, jsme v bariéře. Je tamhle. Tak teďka tam bude hodně lidí. Jsem mohl jinak, ale nevadí. Tak. Tady asi už nikdo nepůjde. Opatrně. Běžím. Běžím dolem. Už jenom na jednoho člověka, guys. Jeden člověk tady někde je. Guys, že bychom to vyhráli. 3 lidi, guys, pojďte, dáme ten win okamžitě. Máme chodit takhle dokola.
Já to vidím dneska na první místo. Tři lidi. Guys, tři lidi. Tak dneska to fakt vidím na tu výhru. Běžím. Sniperka. Hele, tam jsou věci. Takže tu někdo musí být. Dobrý, mut. Jsou tři lidi. Netuším, kde je. Mám dost dřeva, nesmím se to podělat. Támhle někdo je. Jo, támhle. Doufám, že mě neviděl. Jo? A tady někde byl ten barák. Musíme mít blíž. Pardon. Už to je potrhu, ale... Dva! Poslední hráč, guys. Poslední hráč. Nesmím udělat žádnou chybu. Musím chodit ze zónou. Tak teď už to je ale jenom o výhru. Mám za sebou bariéru. To není úplně happy, ale... Jde o to, že to můžu vyhrát. Guys... Bariéra. Příště musíme fakt dávat bacha na tu bariéru. Já to jsem strašně moc rád, že aspoň to druhé místo. Mohli jsme mít první, lidi. Mohli jsme mít první. Hod, nemáme ani první. Nevadí, ale aspoň zase umístěn na druhém místě, neboli. Protože asi to je jasné. Tak jo. Jdeme na další hru. Hned takhle za začátku. Teď ta hra byla asi nejlepší, kterou jsem zatím hrál. Nebo vlastně jednou jsem vyhrál už. Jednou to se přiznám, že jsem už hrál. Takže uvidíme, co nás bude dneska čekat. Tak, já se zatím zapnu. Trošku bug. Tak. Jsem třetí level, nemám úplně moc. Už zatím nemám žádný killy. A zatím nemám kde expit. A killy nemám. Že jsem strašně... To. A jinak je soutěž o intro. Která končí teď už brzo. Takže musíte rychle nějaký video, nějaký intro dát. Abyste se mohli zúčastnit. Je teda 14. Já tam všechno ve 14 hodin. Za chvilku zase mě čeká další video. Takže mám dneska plnej den. Mám fakt pilnej den.
Fakt, že jo. Necháme, co nám ví. Tak. Jo, dobrý. Že dneska čekejte možná nějaké videjko, až dneska vyjde, takže čekujte. Škr. Nějaké video dneska ještě čekejte, takže určitě sledujte můj kanál. Jinak vítám nového fanouška, který mi dal odběr. To si všiml, že už mám 280. Jestli se nemím, tak mi přibyly podle YouTube a i podle takhle. Měl jsem 79 a přibyly mi, takže děkuji za odběr. Doufám, že se ti můj kanál bude líbit a určitě, kdybych zjistil, jak se jmenuješ, tak bych tě pozdravil. Akorát, že jsem nevěděl, kdo mi dal odběr, protože mi to nenapsalo, že YouTube mi nenapsalo, že jsi mi dal odběr, takže sorry. Ale vím, že jsi mi dal odběr a díky ti. Doufám, že na mém kanále se ti bude líbit. Na mém kanále, pardon. A my už jdeme dál. Já jsem chtěl říct, protože jsem zjistil, že je tu nový odběratel. I vy ho je teda, už máme 280 odběratelů, doufám, že to dotáhneme daleko, my všichni spolu někam. Koukám se teda na, jak ty, který mi dej odběr, tak polovinu z nich koukám na jejich videa a někdy u některých mám třeba i odběr a i zvoneček. Takže můžu být já se podívám na tvoje video. Neboj, neudělám na to reakci, to zase ne, na fanoušky nedělám reakce, jenom na ty, teďka ani dělat reakce nechci. Reakce jsem dělal, ale teď fakt málo kdy bude nějaká reakce. Třeba reakce na něco, třeba na hate nebo takhle, tak to se vlastně budeme reagovat určitě někdy. Ale že bych jako úplně reagoval na videu úplně jako... Jak jsem měl třeba vánoční reakci ta holka, tak to asi ne. To určitě asi ne, ale v budoucnu určitě. Tak jsme na bariéře a... Já už na to kašlu! Snak, ach jo, nějaký ček asi. Tak, já se tady vypnu teda. Jo, dobrý, já už to mám vyplý, dobrý. Já jsem měl potřeba vědět, kolik je hodin, abych věděl, abych to všechno stíhal. Že vlastně já teď to natáčím hodně jakoby ve 14. A ve 3, nebo ve 2 to natáčím asi tak nějak, no. A ve 3 už půjdu někam natočit další videjko ve 3. Já to mám takhle udělaný, takže asi tak. Tak jo, jdeme ready. Not is ready. A dáme si asi poslední hru, poslední hru, abych ji mohl ještě udělat náhledovku, už budu dělat náhledovky samozřejmě, jo? OK, man. A určitě čekejte náhledovky, jo, to stíháme krásně, máte kolik? 23. No, takže už 23 minut bychom měli teda natáčet, takže už to po té týře už to ukončíme. Já se tady vždycky časuju, jak dlouho, než je to, ale jakoby, jak to říct, jak dlouho natáčíme, že mám nový mobil, takže, nebo nový mobil, protože tam zase měl trošku hodně rozbitej docela, malinko jsem ho měl rozbitej. A tak mám další a proto teďka budu natáčet jak vlogy, tak vás budu ovšem informovat a další věci, než normálně takhle na videu. Na videu natáčím teďka jenom let's playe. Jo, teďka mi zase něco přebliklo. Krása. A teď takhle předáme a takhle jakože se smějem. A jdeme na to, tak co je? Jo, starting, takže nechám to být. Yes. Takže poslední hru bych to tak viděl, protože mám přesně... A se podívám na můj mobílek. Mobil novej. Dva dny novej už. Tak jo. Tak.
Já aj telefon, abych věděl, jak dlouho natáčíme. Já vím, že jsem to sem koukal před chvílí, ale prostě to neodolám. Tak jo, Island Roal. Tak. Jinak to, co se natáčel Bussin Simulator v 11, tak se všichni divili, že proč tak brzo, že jsem dával v jednu ráno, jsem vydával video Bussin Simulator. Pokud jste ho neviděli, tak si určitě podívejte. Co? Omlouvám se. A určitě pokud jste viděli, někteří to viděli už v jednu ráno, ve dvě. Jsem četl, proč to dáváš tak brzo, když to můžeš dávat později. A já řekl jsem si, proč to nenatočíš, jo, jsem neměl místo. Josef vždycky nemá místo. Já jsem jak pes, takže nemám žádný místo. Ale od intra. Už je plno tři intra, které se mi vy fanoušci poslali. Nevím, jestli jste fanoušci, nebo jste přišli jenom na tuhleto soutěž. Ať jsem napsal vlastně, ať teda můžete sledovat na Facebooku, ať víte o tom jako první. Protože vždycky tam oznamuju všechno první. Teda aspoň někdy. Někdy asi moc ne, ale určitě tam dávám, nebojte. Tak já se mám do tohohle města. A jdeme na to. Poslední hra. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Byli jsme na druhém místě. Na druhém místě. Mohli jsme vyhrát, kdyby ta bariéra nešla po nás. Dneska prostě chci ten win. Dneska chci, ještě dneska tejto video. Jeden win, aspoň jeden win. Chci aspoň to někdy ukázat, že to umím hrát. Kežby to byla pravda, ale pšt, jo. Tam je. Ježiš, mě to ještě jenom přepíná. Ach jo, dneska všechno mi to tady přepíná. Tak, jdeme. Lítáme. To se vám strašně omlouvám. Takže tak asi. Ach jo. No, jak jsou ty prázdniny, tak vydávám skoro teďka každý den zase videa, takže... Takže asi taková je výhoda. Nebudu asi možná vydávat každý den, to asi ne možná, ale budu se snažit to vydávat každý den videa, ale to fakt jako nejde. Možná, já jsem si říkal, prostě dvě videa denně a to fakt nejde lidi, to fakt, pokud chcete natáčet tak dvakrát denně, tak to nejde prostě lidi. To prostě, i kdybyste chtěli, nejde to dát. Fakt, já prostě to nedávám vůbec. A to jsem youtubera nedávám, to je... Ještě někdo tady? Ne, není dobrý. Tak jo. Máme sniperku, což by nemuselo být úplně špatný. A já si nebudu brát ty, já si budu brát medkity. Že medkity jsou... Nevím, podle vás... Podle některých prostě... co jsem hrál teďka s hráčem jedním, tak on má rád bandáže než asi medkity, samozřejmě. Nevím, myslím si to. Někteří třeba máte rádi medkity. A já třeba tyhle ty zbraně a teda bandáže nemám moc rád. Já spíš fakt ty medkity, ano, vemu si někdy bandáže, ale ne tak často. Asi tak, no. Jsme teda blízko bariéry, což není špatný. No a my jsme chtěli do toho, že jo, my jsme chtěli do Place and Plates. A tam jsme nešli. Place, nemajde. Já ne, jak se to jmenuje, ty... Až tak anglicky dobře neumím. To je teda ostuda. Tak jo. A tady už někdo byl. Vememe AKčko, takže když tady někdo... Tady fakt někdo byl prej. Tak jo. Tak jdeme podívat, co tady, kdo tady byl. A chci ještě tu, chci... shotgunu. Aha, tady fakt někdo byl. Ok, klečím. Rychle. Už tam za chvilku to. Hej! To je sniperka. A já mám tu autolamu, tak to je ještě lepší ta autolama. Už dává rychlejš.
Sport. Rifle. Já nechci sport. Rifle. Rifle. A tady fakt moc lidí není, tady bylo okolo chvilku asi. 18 lidí, to už. OK. A už musíme běhat, už musíme jít, už musíme jít, už tady nemůžeme být ani minutu. Jdeme na to. Máme teďka dobrý zbraně. Zahráli jsme teďka hodně dobře. A já si myslím, a musíme najít shotgunu, musíme najít shotgunu. Že shotguna dává na blízko strašně. Já vím, že ta shotguna, která dává na ránu, na 4. Prostě, já ji chci, ta shotguna, protože ta shotguna je fakt nejlepší, prostě. Já s tou shotgunou jsem vyhrál první místo. Po dneska prostě si jdu pro to první místo, já prostě pro to půjdu. A víte, že jsem v tom trošku lepší, než když to bylo ze začátku. A už jsem dám zabrý orlak, v pohodě. To se zase stresovat, tak tolik nechci úplně. Ničíme, ať máme nějaký suroviny. A tam je teda naše, jo, my jsme chtěli sem a my jdeme tam, OK. Tak jdeme trošku zničit to auto, ať máme trošku více materiálu, kdyby nás někdo chtěl zase zautočit nebo něco, tak ať máme materiál. A my jsme teďka ve velkém městě, tady je velké město, to by bylo náhodou dobrý. Pokud chcete PUBG na mobilu, nebo něco v tom stylu, tak dejte like a napište, že chcete. OK? Já si myslím, že to je v pohodě. Pojď. Někdo je nahoře? A on už, on jde za bariérou. Já ještě si tady chvilku počkám. A on tady někoho zabil. Tak já si tady ještě seberu shot. Oh, no jo, pam bomb. Jop. Tohle je přesně to, co... OK. OK, beru to. Tak teď už nebo nikdy. 10 lidí. A teď už máme hodně dobrý věci. Tak pojď. Tam už je... mír, OK. Dobře, OK, nikdo tam není. Pojď. Hele, tamhle. Jeden kill a jednu výhru dneska dáme určitě. Věřím tomu. Ne! Jdeš někam! Škoda. Já si podívám, kolik je tam minut. Jestli už to je třeba ukončit. Natáčel jsem ve 2, takže by to mělo být. Kolik tak typuješ, pojď. Jsou to do mě. To znělo divně hodně, ale... chápete, všechno, co řeknu, je divný. Tak počkáme. A je počkáme, než zapne se lobby. Než budu v lobby zase. Tak, já počkám, se zase zapne mobil. A zjistíme, kolik je hodin. Jo, už jsme v lobičku. A to už dneska asi bude konec, počkat. No jo, to už bude konec dneska, lidi. Mělo by tady 34 minut, a nevím to jistě. Asi nějakých 24 minut asi, nebo i víc. Tak jo, a to už je dneska teda všechno. Já pro dnešek se s vámi rozloučím, děkuji, že jste koukali. Doufám, že vás tohle video zajímalo, nebo aspoň jste si to užili. Pokud jo, ježiš, mi to zase... ale určitě pokud jo, zanech like, odběr a sdílení a hlavně budu rád, když další ten zvoneček. A neudy, a ti neudy,
nějaké nové další, nebo nějaké další video. A už brzo bude nějaké to intro a nějaké to outro. Ok, a to je dneska ode mě všechno. Já děkuji, že jste koukali a zase nějaké další.